Jestli chcete, aby se tohle prasátko zachránil, tak musíte dát like a odběr. Máte 4 sekundy. 1, 4, 3, 2, 1. Ano, dali jste like a odběr, takže ho vypustíme ven. To máte za vaši záchranu a pomoc. No, já vás teďka zdravím, ale chci vám dát najevo, že byste měli taky udělat nějaký video, protože videa budu mít vaše hodně shlídnutí, budete mít fakt dobrý followery, budete tím nejlepší prostě youtuberem a vy to prostě zkuste jako já. Prostě to zkuste jde. Ukážu vám, jak jsem to opravdu udělal. Když jsem udělal pár bloků, tenhle jsem vymazal, další jsem vymazal, no já se tady popálil ty bloky, tak jsem to udělal hodně větší. Pak jsem tam dal prasítku a koukejte, ono vám to tam bude stát, to prostě dokud budou dělat takovou cestu, koukejte. Když tam uděláte cestu, tak on bude dál. Teď bude dneska muset hochu jako přežít hodění. Hele, až tady bude postavený jeho baráček, tak ho sem dáme a bude tam muset zůstat. Nad tohle. Já občas budu jako to dávat jídlo, ale nevím, jak jí dáme. Co jí vůbec prasata. Mimochodem máme velký dům. Tím už můžeme udělat jeho barák. Já myslím, že bych to měl udělat větší, protože on tam bude asi bydlet. A nebo tam dáme asi víc, co? Já budu hodně a dáme tam vlky. Jednoho vlka. Vím, že vlci mají rádi maso. Já jsem blbej. To nevadí. Já už budu tady udělat třeba i střechu. Udáme mu tady nějaký okýnka. A nebych už to stavit rychle, protože on bude za chvilku to večer. Jo, já myslím, že má pěkný domeček. Je čas vypustit vlka. Vypustíme poprvé vlka na svůj vzduch. Příště udělám i video, jak tam vypouštíme pandu. Teď. Je se tam krásně. Papa. Podívejte se tady. Kde? Já nevidím. Tady je. Běž. Tam.
A za to, že mi pořád utíká, tak mu udělám tohle, on se určitě nebude bát. Co oni jsou tam úplně namačkaný, že je tam hodíme maso. Nebo také tam hodím jídlo, aby by ne... Stojí, také tam hodíme to jídlo, co by na to? Jo, bychom to tam hodit to jídlo. Jenže to nebylo vypadat, já budu udělat tohle. Ale víte co? Ať si pochutnají. Says on a good life. I kept to the dance and hey baby, I go big. Kdyby je totiž špatně, tak proto vám to takhle rychle típám. Takže tak